Bolo tam také napríklad, že keď som išla na ten výberový konkurs tých 10 modeliek, keď som bola pozvaná do Bratislavy do redakcii Dievča, to bola vtedy, tak tam ma tá šéf-redaktorka poprosila, že či by som nefotila pre ich časopis. To bola zhoda náhod len, že ma tam videla ako nemodelku. Ja som tam došla z ulice, kvázi. Jo. A ona ma vtedy oslovila, že Mariana, nefotili by ste pre náš časopis jedno s druhým, tak som vlastne začala fotiť. Začala som trošku robiť aj modné prehľadky, aj keď výšku na to nemám, povedzme si pravdu. A vlastne z tej strednej ekonomickej, keď bolo také obdobie, že ma potrebovali aj cez deň napríklad, tak bol problém. No to je na každej škole, tak oni to nenávidejí, tie školy. Dosť veľký problém. Nakoniec to bolo tak, že bolo také obdobie, že som poprosila pani učiteľku, že nech ma pustí a ona, že dobre, súhlasí. Ja som si doniesla zošit len na prvú hodinu. Potom som tam mala už len beauty case, tie šminky položené. A ona, že Mariana, nikam nemôžete ísť, lebo bohužiaľ máme triednickú, máme vlastne takú otvorenú hodinu, kedy dojde zástupkyňa, riaditeľka. No a budeme sa učiť vo pavoucích zrovna dneska, takže ako nemôžeme ísť. Takže no ne, pretože potom disko príbehu určite by vás chceli do nejakých filmov. Ja som mala ponuky na asi 3 rozprávky, myslím s drákmi a také nejaké som mala. Točiť. S drakama, jo. Mm-hmm, nejaké dračie srdce som dokonca mala, aj také niečo, asi v koprodukcii to bolo z Nemcami a jedna bola dokonca Nemecko-Polská koprodukcia. No a proč sa to nedelala teda? No proč? No nepustili ma zo školy. Jako ze školy? Mm-hmm. No tak proto to bylo tak, já jsem se učil blbě. Mě vždycky říkali, že nedoporučujou. Nedoporučujou. Vždycky tam přišel někdo od filmu a řekl, co tamhle ten, a oni řekli, toho bych vám nedoporučoval. Já jsem, možno, že jsem mala smolu, že volali do školy v 3. ročníku, čiže ona mala výhovorku, že predmaturitný ročník. Mariana je v predmaturitnom ročníku. To se, to každý rok je předmaturitní, dokud neodmaturujete, no. No. A já jsem maturoval na dvakrát potom. Ano? No, už si to rozdělil, jako. No, oni mě dali 2 koule, takže já jsem musel jít. Ale řekl jsem mamince, že jsme na dobrý cestě, že víc jak polovinu mám hotovou. A v září, že se tam ještě pro něco zastavím. To je dobré. No. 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 Zastavil jsem se pro zeměpis, no. No. Ale to je jako jinak, já bych v té škole byl ještě té, mě tam učili. Hej, hej. Ale takže, dobře. Jsme zamotaní v číslach, ale Já nejsem zamotaný. Ne, ne ale tak počkejte, a tenhle ten poslední partner s tím, že je ten na Slovensku, to je Slovák. To je Slovák. No, jednojazyčnej nebo dvojjazyčnej. Nebo dvoj, určitě. A narodil se jako jednojazyčný Slovák. Ano. Ale pak se naučil. A dvoj. No, teď je dvoj. Ano. No, já jsem měl dát děti narodit do Švýcarska, do porodnice. Hm. A odvíz je trojjazyčný domů. Vy jste koliko jazyčný? No, tak nevím, podle toho. No, tak podle toho, jako kdybyste chtěla, abych tady přednášel, tak to jenom česky. Česky. Sledoval jsem jednu přednášku vašu. Takú, ste mali dlhú. To je hlavní, čo ste si všimla? No, vy viete dosť dlho, no, rozprávať. Tak, no, aj hodinu, aj pol. Super. A vy doma mluvíte spolu? S partnerem? Mm-hmm. My si aj a krátce jenom. My si aj vínko otvoríme večer. Nie, toto musím povedať, že v tomto akože ja sa teším aj domov, aj sme doma radi. My sme doma radi. Jo. Mm-hmm. To máte nařízený, nebo to říkáte spontánne? Ne, to proste tak je. Jo, tak to je hezký, aha, to je vám psa. A však aj vy ste doma rád. Taký, no. No, tešíte sa domov, že? Jo, teším. Teď, jak ste to řekla, tak to na mňa zase vlítlo. Úplne som si říkal, ja půjdu, ale pak som si řekl, ešte tady s Marianou chvíli vydržím. No, ale mne jenom zajímalo, tak a co ste teda pak dělala, když ste sa vrátila z tý ciziny? No, potom to som sa zamestnala, potom som sa zamestnala ako, no vdala som sa, ale to už som bola, to už sme preskočili. Ale no nebudeme to tady, my říkáme lineárne. Víte, co to je lineárne? Lineárne. No, to je to ekonomický, tak tady nebudem popisovať tak. Tak môžeme preskakovať. Áno.
Tak kam ste si chtela skočiť? No nič, ja som potom vlastne vhúpla do pozície obchodnej riaditeľky, to som vlastne... Tam ste húpla, jo? A jak ste tam húpla? Áno, to som vlastne bola... No išla som normálne cez známu, tá ma oslovila, že bod to robí, tak som vlastne robila... Dobře, počítaš, Marianne? Obchodná. Ja som robila zmluvy a takéto, ale ja som, není som v tom taká zlá. Vy ste ma teraz tak vykreslili, ale... Už tam ste ma tak zamotali. Ja som vás nevykreslil. Ste sa prišla, dala ste sa do počtu hned. Ale je pravda, že ja tu matiku moc... No a proto jste dělala obchodní ředitelku, protože matika není vaše. Já jsem měla vlastní firmu, já jsem robila obchodní ředitelku, lenže ty majitelia té firmy se pohádali, narobili dlhy. Já jsem si požičala peníze, zaplatila jsem ti dlhy a jsem si odkupila jako keby tu firmu. No takhle. Tak. A máte i do dneška? A to som robila vlastne bazény, výrivky, kúpeľňové doplnky, takých 100 metrov štvorcových, pekná predania s veľkým sklolaminátovým bazénom. Ja som z Prahy, Mielník, tam sa vyrábajú bazény a tie som dovážala... Mielník. Tam sa vyrábajú sklolaminátové bazény a tie som dovážala do Bratislavy. Niekedy to bol aj nadrozmerný náklad. Niekdy. To bolo zložité. A to byly výřivky, takový... Aj výřivky. A bazény na studenou vodu taky? Bazény na studenou a teplou vodu. Jo. S protiprudom. Mělník, no, to máte od tamtu, to je krajovej zvuk. Kolaminátový. Jitka je z Mělníka, že jo? No, tak... Ano, prosím. Tak větě, potom no. Tam mají, no. Tak a to jsem dovažala, no. A už to neděláte? Mm-mm. Proč ne? Nebavilo? Otehotnila som 2006 a zase sme pri počtoch a vlastne no, mi zvýšili... No, ako 2006, no. Zvýšili mi nájom o 330%. Aha. Dali by ste to ďalej? Ja? Bych si to musel prepočítať, no. No. Tak ja som si to prepočítala, tak som to potom zavrela. A nechala toho. A nechala toho. A vy prý s manželem máte hrozne rádi golf? Áno. To ja som ho tak navnadila, lebo... že som žila s tým Švajčerom, tak vlastne on hral golf, tam som sa k tomu dostala, ináč by som sa asi k tomu nedostala a vlastne... Ste to privezla na Slovensko vlastne? To nie, ale bola som... Myslím, tomu partneru. Ale bola som jedna z prvých členiek, myslím, v Bernolakove, takže... Jo. Uh-huh. A vlastne potom som aj manžela nejak do toho zlanarila. Jeden čas nás to veľmi bavilo, chodili jo. Sme po tých súťažiach všelijakých. Jo. Hej, to sme mali radi a... A to vám šlo dobře? No, potom som sa zranila, som filetovala rybu, som sa zranila na prste. Cože ste? Filetovala rybu. Filetovala rybu? Mm-hmm. Som sa zranila. Mluvíte o golfu? Áno. V súvislosti s golfom, že prečo som, že či hrám golf. Áno, áno. Hrám ho. A filetovala ste rybu? Hrám ho, ale už nie tak dobre, ako som ho hrávala. A to je nejaký úder, teda, že ste filetovala rybu? Filetovala rybu je s nožikom, s tenkým nožikom som robila s rybou. A ja myslel, že to je nejaký úder. Ne. Holí, která má tvar ryby a... Ne. A tak jak to souvisí s golfem, že jste... No, souvisí to tak, že vlastně ten prst, který je dost podstatný a držíte vlastně tu palicu, tak... Jo, tím, vlastně že jste to... filetovala rybu, jste se zranila, jsem se zranila a proto jste... Už pak... jsem má to tak, už jsem to nevěděla tak dobře hrát. A prosím vás, proč jste filetovala rybu? Lebo já varím doma. Já ráda varím a varím doma. U nás se varí. Jo. U nás se varí. Neříkejte to s takovým povýšeným výrazem. Ale aj výrazem. Manžel dobre varí. My obidvaja dobre varíme, takže my sa tak doplňame. On robí skôr také údené veci, alebo také sumči perkelt a také veci. Sumči perkelt? Sumči perkelt, geniálna vec. Som ešte nemiel. Geniálna vec. Ja dokonca si nepamatuju vôbec, že bych sumce videl teďko niekde. Veľmi dobrá vec, fakt. Sumči perkelt, mm-hmm. A kde berete sumce? On chytí. Ono chytí? Na Dunaji, jo. Mm-hmm. Sumči, tak to je výborné, no. A my sa tak doplňame. Ja robím skôr také tie štandardné veci, vepšok, knedlo, zelo, svíčková, rezne. Čili vy přijdete doma a pustíte sa do toho každej? No, ja sa snažím, aby bola večera teplá. Jo. Čiže, takže ja... To je hezky, ale u vás. Máte hezký večery, ne? Áno, jo. Áno. U nás je teple. No. U nás je teple jedlo. No, u nás takhle, není také, že studené rohlík jo, a tak. Jo, takhle to. Máme teple, máme aj polievku, áno, polievku aj. No to pro ten vztah je maximum. Ja si myslím, že hej, no a potom... Protože ty vztahy někdy odejdou na jogurtech, že jo? No,
No. Poznám stále kamarátky v mojom veku, ktoré nevedia ešte tak úplne variť. A to sú teda, to už je čo povedať. To je čo povedať, no. No, no. No. Oni sú tá niektorí, čo majú dokonce kuchařky. Máte? Ne, my ne, my ne. Aha. My ne, my to nemáme ešte vyřešený. My se o tom domlouváme a máme takový výhled, jak bychom to vlastně... Kdo u vás varí? Kdo u nás varí? Tak jako podle toho, kdo je doma. Aha. Tak já nevařím jako. Ne? Ne, vůbec. Já vařím vajíčka, když tak. Mám na to ten strojek. Teď mám nějaký nový, jsem s tím nespokojený. No, ale já vařím vajíčka a mně přijde vaření jako pekelná činnost. Jako zbytočná ztráta života a času, či jako? Taky, no. No tam je nepoměr mezi tou dobou vaření a tou dobou konzumace. No, to je jako nesnesitelné. Hej. Jako kdybyste se učila na představení do divadla a pak jste hrála minutu nebo co, no tak tohle je to samý, to hodiny, všechno je zaprasený, ještě to různě čistit, teď to jsou nezábavné činnosti všechno, škrabání nějaký to. Hej, že... pak, a je to ale je pravda, že také tie zložité jedla trvajú strašne dlho a rýchlo sa zjedia, no. No. To je fakt, no. Ale vlastne aj v divadle. Vy sa dlho učíte hru, predsa, texty, všetko. No, ale pak to hrajeme. A tak to rýchlo zahráte. Za hodinu je to fuč. Není za hodinu. To asi dlho nebola v divadle. Hodina a pol, no. No, hodina a půl a ešte tak díl. No. Ale to vaření, jako hned jak dojím, tak si říkám, jako... Fuč. Co, ne, ale vůbec, co s tím, jako. Já teď nebudu jíst leta. Když dojím, tak úplně ztratím vztah k jídlu. No ale tak u vás je, byste taková idylická. On je rybár, takže my odnětě ryby. Jo. Hodně ryby máme. Má na to povolení na ty ryby? Ano, jo. Má, kupuje si lístky, hej. No. Jo. Ne, ale tak vy jste taková idylická dvojice. My sa tak doplňame asi vo všetkom. Ja si myslím, že my sa také doplňujem s Ivankou. No. No, ja si myslím, že by to malo byť 50 na 50, že by to nemalo byť 60. Zase sme v počtech, 50 ano, na 50. Nemalo by to byť 60 na 40 alebo 20 na 80. To slovo ano. Dané by malo byť 50 na 50. A proč by to nemělo byť 20 na 80? To do takej firmy by ste ani nešli. No, ja keby ste mali 20 a partner 80, založili by ste si firmu? Ale ja nemluvím o firmy, ja mluvím o vzahu. To není dobré. To by malo byť také vyvážené, ja si myslím. Je pekné, keď majú obidvaja dôležité slovo. Ja si myslím, že ten rozhovor je dôležitý. Však vy ste sám povedal, že rozhovor je kráľovská disciplína. Je? No, je. A jak to je dôležité? No, my to máme doma 0-100. No. A úplne nám to vyhovuje, hlavne mne. Počkejte, mne tady niekto volá, to musím vypnúť. No. Ale je to kráľovská disciplína, no. No je a hlavne, myslím si, že hlavne v dnešnej dobe tie rozhovory by boli povinné, podstatné. A tak jako, a počkejte, Mariano, a teďko takhle, když si uděláte večer to 8C perkelt, vydáte víno, zapálíte ano, si svíčku víno. Nebo něco. Svíčka nie, tá to niekedy ťahá oči, keď si pozráte film, aha, takže to nie, to vypíname. Ale máme také tlmené svetla. Ja rada mám sviečky veľmi, ale manžel ich vždycky vypína. Ja zapalím sviečky a manžel ich zhasne vždy. Lebo ten film ťahá oči potom. Ne, ale tak vy říkáte ten film, čili vy rovnou potom jídle si pustíte? Ale nie vždy, ale niekedy si otvoríme víno. Niekedy si normálne sama spýta, nedáme si víno? Niekedy si dáme víno. No tak niekedy si dáte víno. A teďko, jak začne ten rozhovor? No, buď si pozrieme film, ale... Ne, a když není ten film a řeknete dneska si dávat film, dáme si víno, tak si tak dáte... on mi povie, čo mal za deň, alebo no, čo vyriešil on tým, že je doktor, tak má toho veľa a on je tiež rád, keď si trošku odlahne mu z tej práce a tak normálne sa bavíme, my sa vieme sa rozprávať. No, to je hezky. My nemáme ticho, u vás je ticho? Vy na každou moji otázku se ptáte, jak je to u nás. No tak já to porovnám, takovej, si to chcem takovej, vědět, že jak to máte. U nás ticho nebylo celý roky. A ani jako nikdo po něm netouší, to ani není možný u nás, že by bylo ticho. No. My když tak si oba broukáme nezávisle. Lalalala, takový. My skôr tak, že spolu si pozrieme televizné noviny někdy, alebo si spolu pozrieme film, aký si pozrieme. Že spolu robíme veci. A aj ten golf robíme vlastne spolu. Ano. Teraz trošku menej. Ja sa chcem k tomu skúsiť vrátiť, ale posledne som bola na drivingu, na tom, kde sa trénuje to a nešlo mi to dobre, takže asi potrebujem ešte asi viac. Asi tá hlava z toho zranenia není tak úplne v poriadku.
Asi, lebo ten golf je tiež o hlave. Jo. Mhm. Že ako ste v pohode, ako športovci to majú, tiež to je o hlave aj. Nie len o tom talente. Vy tam tak... No puste nám to, jestli to tam máme. Podívejte, já tady ukážu Jitce ještě jednou. Náš kosmos. A jestli to tam máme, puste nám tady Zdeňka z toho koncertu, jestli to tu máme, my to tam možná nemáme. No. Ale tak se na to koukal, tak jak si spontánně tam do toho vlítnete. To teda nevím, co myslíte. Co? To teda nevím, co myslíte. Uvidíme. No, nevím, jestli uvidíme, jo. Ne, ale že tam je plno lidí a tam je takový video, vy tam nastoupíte a začnete, no, spustíte, ale působí to výborně, spontánně, tak na mě to dělalo moc dobrý dojem. Nebo bylo vidět, že to je vaše přesvědčení, jasný. Vaše gusto a že vám je trošku jedno, co si kdo o tom myslí a přitom se to líbí, že jo? No, jako vy... Hele, už to asi bude. Jo, to je z The Flady, myslím. No, to je ono. To je Fleda, no. No. Tam hrajeme zrovna v pátek, na Fledě. Tam hrajete v pátek? No. To jste tak, vy? To jsem já. Ale tady máte další vlasy. Mám mi tam další, no. A co se stalo, nebo co? Jsi stříhal. No. To se tak... A to se můžete stříhat takhle kdykoliv? No, jako decentně, no, nesmím to přehánět. Že jo, to škoda trošku, bude to hárovat. Jinak tady jsem jako na tu stage naběhl tak jako prvoplánově, ale jako většinou teďka máme to trošku jinak vymyšlený. Právě ten kluk, co tady teďka byl v té masce, tak vlastně začíná to tak, že jo, jako přinesu na řetězech. Jeho. No jeho. Jo, to bych šel rovnou domů asi, no. A jak se to rozjede prostě, tak opustím do lidí a on skočí. A lidi se jaksi... No, může se stát. Občas se to i stalo. Měl odraný záda občas, ale jako z 90% prostě ho chytí a... Jo, takhle, že ho chytí. Jo. No jasný. Někdy se stane, že se rozejdou a může se stát, no. To pak ale musíte za ním být teda, že jo, když tak mu pomoct, nebo co. Je to obdivuhodný. No. A jak se jmenuje ta vaše vesnice rodná? Starovice. O to je to obdivuhodnější, to musíte zdůrazňovat, že jste ze Starovic, protože to vždycky ukazuje, co ten člověk vlastně, jak dlouhý je ten skok. To je krásný, ze Starovic do Ameriky. No, a v Americe budete jak dlouho? Ne? Nebo to na tom turné budete jak dlouho? Já jsem v Americe hrál minulý rok. Los Angeles a jako turné tam bude mít asi jakože až jako ne, obrok. Teďko, když pojedete, tak pojedete na jak dlouho tady po té Evropě? To budou dva měsíce, no. Dva měsíce. Takže bude sranda. Ale to je krásný. No jo. A jsou ve Starovicích na vás zase hrdý? No, já doufám, že jo. Jo? To se neptal ještě. No, jako, těžko říct, neptal jsem se jich. No, tak... Asi jo, ne. Tak mladí vás budou znát. No, starší třeba na Spotify tak naležej, no. Já vím, že jako na ty starší to jako působí tak jako... Občas se toho bojí. No, tak tady, když on přišel, bylo to divný, no. To, že to vidíte v těch seriálech, takhle to vypadá těsně před tím, než někoho oddělá, že jo. No. Že přijde k tomu, kde je hudba ještě a tak, ale... No tak já děkuju moc za to pozvání, tady mám vaše poslední CDčko. No tak oni vy si na tom vyžíváte trošku, i ty fotky jsou... Na tom jsou, psychu. No, to psycho je takový, jako tohle, když vám pošlu k novému roku, tak jako... si řeknete, že ten rok rád přeskočíte, že jo? No, ale tak já vím, že to je stylizace samozřejmě, ale je to hezký, ale je to trošku taková morbidňárna, no, tady no, to jo. Tak je. Já to mám rád takhle. Jo? Takhle morbidní. To vás baví? To mě baví. Prosím vás, jaký byste měl dětský pokojíček? No, ten byl překvapivě celkem barevný, ale ten můj současný takovej černý. A teď máte černý takový? Mm, teď mám černý, no. Jo. Mně to chybělo asi v mládí, tak jsem si to chtěl. A vy máte černý zdi? No. Jo? No. Máte... Aspoň jednu mám černou, pak mám jako asi dvě bílý. No, to je jedno.
Má nějaká zíž tam černá. Tak každopádně máte minimálně 3 zdi, jak jsme pochopili. A na druhou stranu